Od toho 20. května, kdy ta vlna opravdu se vzedmula a musíme fungovat prostě tímhletím způsobem, tak jsme zadrželi přes 3150 lidí, což ve srovnání s loňským rokem je prostě několika násobně, v stovkách procent nárůst. A paní Komárová. Jednak by to mohlo zapůsobit jako nějaký určitý způsob odstrašení, to znamená, že by ti migranti nemuseli vyhledávat zrovna tuhle tu cestu. Na druhou stranu, pokud budeme přítomní v těch lesích a na těch hraničních přechodech, tak předpokládáme, že těch migrantů daleko více zadržíme vlastní činností. Pokud s nima hovoříme, tak jednoznačně cílová destinace je Německo a dále, to znamená Holandsko, Belgie. Jo, tam byla jenom prostě přešpihlá biometrická.